taky máš krásný zajíce, poslechni na té bundě. Ty se mi líbí. Korunu má taky už. A korunu už taky. Tak to už asi někde v lese byla, tahle ta holčička. Tak ty se jmenuješ. A Nikolko, máš tam v té kartičce krokodýla nebo motýla? Tak děti, a řekněte mi, jestli pak víte, u který pohádky jste se ocitli, co to je za pohádku? Perníková chalupka. A teď mi řekněte, kdo chodí k perníkový chaloupce obyčejně. Pojďte sem děti, pojďte, pojďte. Šikovná holčička. Tak, můžu, tak, jeden kyblík. Tady máš, druhý kyblík. Můžete vyrazit. Třetí kyblík. Běžte sbírat. Běžte si tam cokno. Ještě mám kyblík. Jaši, já tě podržím. Tak, ty jsou spolu, můžou spolu, klidně do jednoho. Můžete, kdo? Všichni a mají kytu prvnice vůk. Takže vypírat tady. Hele, kartičku si beru, nemůžu jít. Pojďte. Kdo si položil kartičku? Jo, tak já si ji nechám u sebe, jo? Až tam sbírat, tak mi řekni. Hele, půjdám. Krásný, tak jdeme. Krásný, tak jdeme. No, beruška. Zatoulali v lese a ty ostatní teď nestíhají svoji práci. Tak jsem tě chtěla poprosit, že by si vzala vozíček nebo kybliček a našla tady v lese 3 zlaté kameny. Tak je tam odevzdáš a královna ti dá rád. Jo? Super. Tak to tamhle půjde. Postrácel v lese boty mamce a já potřebuji najít 2 stejné boty a mamka potřebuje navlít skleničku. Tak jestli to zkusíš, jo? Jdem hledat 2 stejné boty. A kartičku vezmu. Zvládneš to sama? Nebo ti mám záru pomáhat a vytáhnout? Zvládneš to sama? Zkusíme to, ano? Tak do dírky, do které chceš. Z druhé strany táhnu, vidíš, nepotřebuješ mě. No, ty jedeš teda, to nestačím koukat. To byla rychlost, to byla ta nejrychlejší buta, čověče. Tak děkuju. Thank you.
až to budete mít, tak s kartičkama pak tamhle dolů k slečně, já mám ráda zítka. Máťo, se to spadne. Nikolko, Anečko, Dádo, já vás vyfotím, jo? Nikolko. Pojď, já zavážu očička Niky. A já půjdu s tebou, jo? A vyzkoušíš si to, jo? Pojď se Valinka už tamhle ťapem. Chcete to taky zkusit, Vašče? Co? Jo. A zavážeme oči, nebo jenom zavřete očička? Zavázat oči. Tak já si jdu prošla. To nemáme rádi. Tak můžeš jenom zavřít očička, jestli jenom očička. Zkusit si to projít. Co? Nebo můžeš i normálně jenom zavřít. Tak jenom se to chytneš a projdeš si to. Jo? Tak, tady provázek. Tak, a hezky si nahmatej, kam vede ten provázek, tu cestu. Jo? Nebolí nos? Dobrý. Bez očí blbý, viď? Lepší, když vidíme, že jo? Hrát? Šla taky, ale... Tak a už jsem konce, teď to rozvážím. Ano, správně. A co já jsem? A jsem hodný nebo zlej? Správně. A co ta červená oka kuka dostala za úkol? Jo, řekneme to. No. Co ještě nesla babičce? Bábovku. Tak si to dej do košíčku, nebo to dej tady k Nikolce. Víno, ano, výborně, víno. Tak, víno, kde pak máme víno? No, super. A jablíčka, no teda, tady mám samý... Víno ona nezná, protože my nepijem. Víno, takový vlok, vej, Karolíčku. Suší mi to tam. Jo. A co si znamená? Kartičky, prosím. Tak počkej. 1, 2, 3 zatím. Tak, vemte si ramínko. Rozmotejte nám sněhovou kouli, jo? Ježíš, pane, i takhle můžeš klidně, no. Rozmotej si to. Tak, nebo. Když to nebude tím ramínkem, tak to je všechno. Tak to je všechno, Aňa. Tak a tyčku mám. Tak, děkuji. Děkujeme. Tady máme pěstí. Máme kartičku. Tady. Dobrý. Ještě vyvalíš, tak ještě sedíme. Hele, a my tady budeme. Tak my vás tady necháme. Jestli pak víte... Je, promiň, princezno, promiň. Jestli pak víte, kde jste? Jsem drak. Jsem tříhlavý drak, ale protože jsem po snídaní, jak mám dobrou náladu, nemusíte se bát, jo? Děti mám rád, ale ne k večeři, ale prostě... Tak, budeme tady soutěžit dneska. Kdo z vás jezdil někdy na koni? A ukážete nám to, jak jezdíte na koni. Můžete si to zkusit. Kdo se sveze na koni, zvládne tu dráhu, kterou tady máme, nebo menší můžou házet kroužky, tak my vám za to potom dáme razítko. Pojďte to zkusit. Až tamhle k tomu stromu, jo? Jak jste to zvládli? No jo, my jsme to. Jo, jo, už to mám. Máš tam taky razítko? A nemáš, Sárinka ještě nemá. Tak, počkej, Sárince ještě tady. Neváš, umíš hrnečku dostu, jo. Neboj se. Řekla neváš, přestáň, nebo cokoliv, tak on pořád vařil. Musíš říct hrnečku do... Tak to otočíš. A viděli jste tady... No, a to bylo strachu, a už je ryba na světě. Emanuel. Jo, teď já vám tady jedno. A co to je za zvířátko, ten Emanuel? Motýl Emanuel. A víte, kdo patří? A můžeme to zase začarovat a rozmítka. Tak má šupínku, jakou má barvičku její šupínka. Krásně koza a tygr. A víte, kdo má ještě něco červeného? Jablíčko. Jablíčko je červený určitě, ale nějaká postavička pohádková má taky na sobě něco červeného. I se to tak jmenuje. Je sebe s červenou.
Červená karkulka, viď? Kdo na ní číhal v lese? Vlk. Tady dohromady. Jaký zvíře? Prasátko. Pejska, ano, a jmenuje se. Kluky, normálně jsem tady rozpadl prasátečko. A čí je ten? Čí mám prasátko? Po hlavu. Která má toho Jonatána. Tak, jo, a už to je. To nevadí. Ani kadrnu to vrátí. Prasátko si zvíře. Máme vás skládat prasátko. Ale a tady. Prasátko. A něco si no správně, prasátko. Takhle dělá. Jsi šikovná. Už je prasátko. A ještě ukážu další zvířátko. A pytel. A takhle. Co to je? Je to pejsek? Jak dělá pejsek? No ano, úžasný, šikovná. Tady to je koza. Stónovi přeci. Tady to je koza. Tak, a když už zají u těch kozů, že dělá koza. Dáme nějakou... ano. Tady. No, šikovná. Tak. Co jsi tam je, vy? Tak, tady ti dám koneček a vyber si, jaký barvičky chceš navíknout. Tak, ale máš druhou patku? Tak, pojď, tak, jsi taky našel sem, tady to takhle za holčičku. Vy si tady najděte šup, takže jsou desky, jeden provázek, taky si tam najděte. Anetka, šikovná Anetka. Tak, krásná. Tak je to. A teď chytat ryby, ne sebe? Jo, tak to rozmotáme, co? Možná. A tak chytli jste sebe. Chcete pozbírat rybičky. Jsem mladová, nemám co jít. Pomůžeš mi. Děkuji. Tak nějaký nahází tady do rybníku. Tak pojď. Dorně, Dádo. Ještě. Ne, Áňa, musíš to chytit. Ahoj, dáme rádnitko. Ať dostaneš odměnu. Ještě tak, prosím. Tady se... Podívej, plná kartička. Nikolka, ukáž, jak tady takhle dá. A líbilo si ti, pohádkové les. Jo. A přijdeš zase příští rok. Jo, tak přijď, teď ti dám ještě domůvky. Tak tam jsem hezky. Ahoj. Tak pojďme. Nasi korunu? Maminka. A kde nosí všechny koruny? Maminka. A domů vydělává tatínek.
druhou stranu. Nakopni to. Nastartuj to. Tak co, jsi vysoko, viď?
Kaj, řekni ještě jednou. Na tím jsem se vozila. Yeah.
Počkej. Ne. Je to vážně. Okay.